Máme tady Filipa Salače, já půjdu trošku níž. Filipe, neštve tě, že nesedíš na motorce takhle před startem? Tak jako štve mě to, no, hnedka bych se svést, ale ty kluci, co tady jedou, tak to je vražda tady. To je vražda, že jo. A komu fandíš? Asi? Jirkovi. Já jsem si to myslel, ale všechno nejlepší do závodu. Děkuju.